Ne, to je stěrač. Ne, to je stěrač. Jo, tak tím jsem si urychlil stěrač, no tak to je perfektní, to jsem přesně chtěl. Tak. Ne. Jo, to se dělalo tím čudlíkem, tak to je v pohodě. To už vím, no tak já jim to otevřu. I když vlastně... Já jim to, já teď couvnu, jo. Já teď couvnu, protože jsem to trošinku jako možná přejel a asi mi to teď nechtějí uznat, takže dáme tam plný výkon a couvneme si. Samozřejmě, že v reálu by to taky šlo, že jo? Jestli takhle se krásně couvat s vlakem na nástupišti. Úplně na pohodu. Tak už to na mě zase mluví. Tum, kum, kum, kum. Tak, a jim otevřu dveře, teď už jim to snad, teď už mi to snad uznají. Tak. No jasně, zase si to povídá. Tak, a proč si ty dveře neotevřeli? Jejda, já jsem otevřel dveře do kolejiště, já jsem otevřel dveře na opačné straně. Do prkínka dubovýho. Já jsem teda jeli to. No tak já jim otevřu tyhle dveře. No, nemluv. Tak. Co? Nechcete? Jak to? Jak to, že se mnou nechcete jet? Jak je to možný? Ježíš Marie, já jsem blbej. Ten dispečer tam totiž psal, že já tu mám projet tu zastávku. Že jsem tam měl. Jejda, teď omylem couvám do prčic. Ten dispečer mi psal, že tu zastávku mám projet a že tam nemám stavit. Že kvůli té nehodě, co se tady stala, to mám projet. Do prčic. No tak to nevadí. Tak tady měli. Lidi na nástupišti cirkusové číslo. Musím říct, že velmi kvalitní. A teď už opravdu doufám, že v tom vlaku se mnou nikdo nejel. Protože jako, kdybych jel vlakem a potom ten strojvedoucí přejel zastávku, pak na ní couval, potom otevřel dveře do kolejiště a potom ten strojvedoucí zjistil, že tam vlastně vůbec neměl ani stavět na té stanici. Tak, to by bylo hodně zajímavý. No nic. Tak nevadí, ale hele, příští zastávka už je naše konečná, tak tam stavíme určitě, to si nemůžu poplíct. Dám tam plný výkon, trošku to doženu. Protože teď jsem si udělal krásný zpoždění, už jsem tam měl být. Před minutou skoro. A ta stanice až za 8 km, takže... A jedu teda docela rychle. Pane bože. Pane bože. Tak to nevím, jestli úplně ubrzdím. Už mi to prokluzuje. Písek, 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 písek. Ano, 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 ano. Aha. Tak to jsem úplně nevychytal, protože jak máme ten vlak strašně dlouhej, tak to nástupiště je hrozně dlouhý, takže můžeme popojet ještě 130 metrů a je tak to nevadí.